Erotický den, květen, jsme měli u nás v SCE Akademii docela dost rozlítaný. Takže teď se po těch všech konferencích a přednáškách a osobním setkávání s vámi zase vrhneme na dotazy do poradny. A já jsem dnes vylosovala dotaz Amy ohledně líbání, který si hnedka přečteme. Píše mi Amy. Dobrý den, Gájo, mám takový problém a ráda bych ho řešila. Nechci mít totiž blok z líbání. Je mi 30 let. Partner mi řekl, že neumím líbat, tak nějak to i cítím, že to tak je. Jsem z toho dost špatná a nevím, zda se to dá změnit. Jestli existuje nějaký kurz nebo postup, jak se líbání naučit. Nechci se dostat do fáze, že se budu po líbku bát. A upřímně, vztah bez líbání je k ničemu a sex bez líbání mě taky bavit nebude. Mohu s tím něco dělat? Připadám si opravdu hloupě, že v mém věku musím řešit věci, které řeší mladé slečny. Předem děkuji za odpověď Amy. No tak, milá Amy, já vám plně rozumím. Samozřejmě, že to je docela důležité téma. Líbí se mi, že tak nějak i v rámci té své nejistoty říkáte nebo vnímáte, že vztah bez líbání je k ničemu a sex bez líbání, že by vás taky nebavil, to chápu. Na druhou stranu dostat takovýhle kompliment od partnera určitě jak si nezvedne sebevědomí, že to si řekněme upřímně. Já můžu teďka jako ponechat stranou ty možné důvody, proč vám partner předhodil takovéhle sousto, jestli to třeba bylo to, že vás srovnává s předchozími partnerkami, nebo že třeba byl nevěrný, nebo že má sám vlastně představu o líbání takovou, že jediné správné líbání je hluboký francouzský polibek, kdy vám rejdí jazykem až skoro na mandlích v krku. No to můžeme nechat všechno stranou, ale zkusme se tady podívat na to, zdali se dá líbání pilovat, učit, co je na tom možného. Jak to s tím polibkem tedy doopravdy je? No, z mého pohledu desetileté praxe je polibek rozhodně uměním, svým druhem erotického umění. A evolučně je to zároveň získaná dovednost. To v podstatě znamená, že se ho všichni musíme učit. Nemáme ho nějak jako geneticky zakódovaný. Chování, líbání není v nás nějak zapsáno. A musíme všichni udělat něco pro to, aby jsme ty dovednosti, které pro zvládnutí dobrého líbání potřebujeme, někde nabyli, někde si je oskoušeli, někde získali v průběhu času. Všichni to děláme takovým tím metodou pokus omyl, že jo, tím zkoušením od útlého mládí, kde se potkáváte s různými lidmi už v období puberty, nebo někteří začínají i v období dětství těmi dětskými pusinkami, až po tedy dospělost, kde už polibek rozhodně přechází do různých dalších forem a podob erotické komunikace, nejen jako řekněme pozdrav a stydlivá letmá pusa. No jo, jenže aby se polibek stal opravdu uměním, je rozhodně třeba na něm zapracovat. Musíte zvládnout jak techniky doteku, rty, narty a dalších orálních dotekových variací na dané téma, tak potřebujete mít i trošičku toho talentu. No a s tím talentem je to ještě trošku jako tak, že v momentě, kdy třeba přicházejí páry, kdokoliv, kdo přijde na náš kurz a začne si hrát, tak začne objevovat ten talent, protože vlastně tam je jakoby určitě motivace stran sdílení prožitků od toho partnera a taky je tam určitý prostor, kde si ty partneři konečně můžou hrát, kde dostanou podněty k tomu kreativnímu zkoumání sebe sama. A někdy ten talent vlastně vyběhne až ve chvíli, kdy tuhle svobodu oba dva partneři dostanou. Takže ani s tím talentem to nemusí být úplně marné, i když třeba teď cítíte, že vás partner hodně zkritizoval. Takže možnosti tu jsou, Amy.
Ale rozhodně stojí za to přivést na takovýhle večerní ochutnávkový líbací kurz partnera, abyste si vzájemně vyzkoušeli od jemného polibku na ruce, na dlani, na hřbetu dlaně až po variace na téma polibek ve stoje, ale třeba 50 odstínů šedí a podobné. Ta škála různých cvičení je samozřejmě dobrovolná, můžete některé polibky vynechat, ale většinou se nám to neděje, protože se páry dobře naladí. A některé ženy dokonce po tomhle kurzu říkají, že bez polibku už nikdy nechtějí být, že si uvědomili, jak je to pro ně extrémně důležitý komunikační prvek ve vztahu pro rozvoj intimity a pro sdílený pocit blízkosti. Tak a my si teď řekneme tři klíčové techniky, jak vám zvednout, Amy, sebevědomí, jak vám trošku pomoci, možná zase tomu partnerovi poskytnout to, co se mu líbí, nebo možná se cítit trochu lépe při poskytování polibku s partnerem. A to si řekneme v plné verzi našeho Sexcafé, které najdete na www.sex-cafe.cz, kde ostatně můžete týden po registraci na těchto stránkách brouzdat zdarma v celém archivu všech možných inspiračních, edukačních videí, která každý týden uvolňujeme prostřednictvím YouTube z našich stránek a také se můžete na další dva měsíce za pouhý 99 Kč upsat celému našemu programu a mít tak čerstvé informace pro váš rozvoj z oblasti sexuality každý týden. Tak pokud se nebudete dívat dál, budu se těšit příští týden zase na viděnou. No a my, Amy, se podíváme na to, jaké tři techniky udělají váš polibek rozhodně mnohem přitažlivější a zajímavější pro vašeho partnera.